A jaké mají dávkování prací gely? Opět k pracím gelům potřebují bubínek, potřebují odměrky. Opět odměrky stojí 9 korun a je to kód 4008. Pokud už jste si třeba koupili prací prášek, už to máte doma, už si to znovu kupovat nemusíte. Pokud přemýšlíte nad tím, že si koupíte prací prášek, prací gel, opravdu ať máte doma alespoň jednu tady tu sadičku za těch 9 korun, budete to opravdu potřebovat. Tak, nachystám si teda prací gel, já jsem si vybrala prací gel na černé prádlo, co s tím v prvé řadě udělám, musím to pořádně proškerchat. Opravdu u Eurony se kromě aviváží a WC gelů škerchá opravdu všechno, aby se to všechno krásně spojilo. Tak, já mám nachystaný teda prací gel na černé prádlo, nachystám si k tomu bubínek a nachystám si tuto malinkatou odměrku. Opět, u Eurony se dávkuje 20 až 30 ml, u nás dávkují většinu opravdu těch 20, maximálně 25, záleží, jaké prádlo tam mám. Tak, hezky si to takhle odšroubuju. Tak, nachystám si odměrku a naliju tam opravdu... Tak, naliju tam opravdu jenom takhle těch 20. Vidíte, že jsem nalila 25, to vůbec nevadí. Tak, takhle jsem si tam nalila, takhle tu odměrečku. Tak, co s tou odměrkou teďka udělám? Vezmu si takhle ten bubínek a celou tu odměrku takhle hezky vložím do toho bubínku. Tak, teď to mám takhle hezky schované. Celé, mám to takhle hezky schovaný v tom bubínku. Tak, teď to takhle celé vezmu a opět, tak jako u pracích prášků, hezky to vložím mezi to prádlo, abych to měla opravdu někde tam uprostřed a tam to vlastně schovám. A jakmile, opět, jak jsem říkala, pračku zapínat minimálně na tu hodinu a půl, klidně ty 2 hodinky, až ten prášek pořádně rozpustí, tím, že se tam toho dává opravdu takhle malinko a dávat opravdu na ten delší program. Určitě nedoporučuju to dávat přímo nahoru do šuplíku. Za prvé se vám to nemusí pořádně vymýt, tím, že se tam toho dává opravdu takhle malé množství, tak se to právě nemusí pořádně dostat k tomu prádlu. Takže určitě dávejte to přímo k tomu prádlu, ať to prádlo máte krásně čisté, vonavé. Musím říct, že i to samo o sobě hezky voní, takže jako aviváž je samozřejmě na zjemnění, na ovonění. Ale když ji nedáte, i ten prací děl opravdu nádherně voní.